the banana, and I'm here to reveal the way to spot a great banana is on the peel. Let the blue Chiquita sticker be your guide, and you'll find a better tasting banana inside. People see the blue sticker and think Chiquitas taste better. My sticker says it's better before you bite, and just one taste of my banana says the sticker was right. Ooh.
coming in the name of... Some of those, the workforces, are the same that burn crosses. Thank you.
kluci, já vám do toho nechci kecat, ale nepřijde vám to jako úplně ztráta času tady to? Můžeš mi říct, vole, co tady děláš, co si jako jsem chtěl přinést k tomu plodnýho? Ty vole, který hlavně, aby si měl dobrou dýmku, aby si pil dobrý vínečko, čet si knížky, akorát vole, pozersky, jak kreten. Přišel jsi s něčím originálním? Ne, všechno si vole, si někde vyčet z knížek, akorát vole, zakouřil si tu toho dýmku a najednou si dostal nějaký nápad, vole, to už jsem všude viděl. To, co si tady dneska předvedl, ty vole, to už všude bylo někde akorát. Co ty vole, plánovači, vole, ty furt máš nějaký grafy, plánuješ tady, ale přece ty vole, když víš, jak to vždycky dopadá, že to je úplně k hovnu tady to, co se nedá použít, prostě ty vole. Už si to zažil párkrát, ne, a nepoučíš se z toho, pořád ty vole, pořád se snažíš něco vole čmárat a ne... Já nevím ty vole, a ty neumíš hrát ty vole, ty přineseš hlavně, aby si měl co nejvíc z toho hračiček vole zbraní, protože aby hráli za tebe. Mně to přijde, jak když ty se bojíš vole, ty seš posraný, ale chceš se všude se sereš, chceš furt hrát někde vole, a přitom nezahraješ ani banán posraný, hlavně aby si měl vole figurky a co nejvíc, a čím to bylo. Nezlobte se na mě, ale já mám doma nějaký věci, mě se rád dělá knedlíky, já mám na to seru tady. Přijde ta banána. There's dancing behind the movie scene, Sadi Rani. She's the one who keeps the dream alive, from the morning past the evening to the end of the life. Free and full of Asher on the 45.